Strana 4, prázdný čtverec, cvičení 4. Přečteme si zadání. Nakresli a napiš čísla 1, 2, 3, 4. Podívám se raději na Matýska, jak tohle cvičení bude dělat. Nakresli a napiš čísla 1, 2, 3, 4. Čárymar Jú, ten vyčerval pastelek. Nejdřív si vzal červenou pastelku, na číselné ose napočítal 3 a napsal číslo 3. Teďka modrou. Je, to je jak když pošťák roznáší dopisy. Vezme si dopis, místo dopisu vezme pastelku tady z pošty a hledá dům, kam to má donést. Takže do čísla 1 donese žlutý dopis. Mhm. Mm Bezva. Tak takhle to budeme dělat. Tak. Dopis v červené obálce. Vezmu si červenou pastelku, jdu na poštu a hledám. Jedna, dva, tři. Vymaluji tečku, tak jak to dělá Matýsek a napíši číslo tři. Dopis v modré obálce. Z poštydu. Jedna, dva. Tečku. A číslo. Zelený dopis. Kam pak patří? Do čísla čtyři. Jedna, dva, tři, čtyři. Tečku. Na ose a číslo. A žlutý dopis. Ten patří do čísla jedna. Tak, jedna. Tečku a jedna. Já jsem to psal pastelkami, ale vy si to můžete, jako to dělá Matýsek, napsat ta čísla pěkně tuškou. Ono to bude asi lépe vidět. Rozhodněte se sami. Tak, hodně štěstí.